z místní televizní stanice CNN Zruč. Oslavan TV. No, Sherwood TV. Tyhle nemá bagr, tak je to dobrý. Zrucká od Jozio. To je fakt svůj bagr, ty jo. A ještě k svojí inverzní, ty vole, skoro, ty vole, měli na tý trenky, ty vole. Musíš, mezi tamhle ty dva ty. Musíš takhle za lípu, takhle někam. Za lípu, mezi, mezi těma zelenýma plátama. Tak. Tak tam je to přesně mrtvý místo. Prostě to asi nemusíme o něj, to asi nic nebude. To je, asi ne. Arda si jde lehnout. Ty vole, jsem si zahledal, ty ředitel, ty vole, ale musím jít na půra. Já je vysílám. Já se to vysílám. Už to běží. Jo, tak jsem se nevšel. Přes malinko. Když jsi na mě koukal? Jo? No. Já jsem viděl to tady. Ty jsi koukal skrz. No, to bude krásný dohledy, ale asi to není nikdy. To je stejně pěkná zajímavá, no ona je tmavá vlastně, proto. Si to nám dej, Adame, někam do střídačů. Tak to, na vrátka si to hodí do lesa. Čau. Dobré, já se domluvá. By si taky... Bečko mohl rozebrat. Bečko mohl rozebrat ty, takhle. Bečko. No, kupujete možná. Ale to je taky jednou velkou. To je Petře. Do půl litru? Do půl litru. Vy tam udělali jste. Teď jim to řekni. Filmujeme to, koukejte to, rýpajte do prdele. No, no. To můžeme zahoutit. Teď by se to hodilo. No, to je obě. A stíní, viděl? Já vím, jak ho jistí z vody. Když půjde Petr tohle. No, ale my ne. Vy ne? No. Že byste dřív? My nejsme dřív, my jsme Jdu udělat harakiri. Přijám prostě. Budeš chytat, jo. Jeden strom a já se zblázním. To je jeden. Jenom to, jak se udělal to, jak to řekl Matez. Asi ve dvě vyšší. Asi o tři se hraje, nebo čtyř se hraje, takže ve dvě vyšší. Ale to furt 0-0. Pořád, ty vole, to v prdeli. Thank you.
Bude zůstávat ta kamera, aby se tam byla povedla. Tam si myslím bylo ještě 24. Jo. Si musím takhle. Měli jste přesunout taky tu folku. Jo. Jede se tam jako na Stankovo, nebo ze Stankovo můžeš odbočit. Ale můžeš jít přes doma Žlice a nějakou. To je hračka. Černý pivo. Chci tam asi kofulu a pak si tam jedno. Já jsem to tam objížděl přes koloveč, jestli dávno, když byly fronty na Folkově, tak to stálo už ve Stankově. Tak jsme odbočovali ve Stankově. Počkej, to ještě přejedeš ale ten přes řeku, ne? No, přes říčku, přes ten most. Ještě před ní? Před autobusákem? Tam je autobus, který je nádražný, ne? Přijel si do Romažlic, okolo kasáry. Přijel si do Romažlic, jedna cesta vedla, rovně do města, jedna doleva. Ne, dolů do města. Ne, no, vlastně přijedeš do Romažlic, takhle do Ústupce. A nedáš se na náměstí. Jel si na Babylon, od bočku doprava. No a ty jedeš půl rovně, jdu. A ono se to stačí, jak to trochu dole. Je to na Klatovi. No, je cesta na Klatovi. Tam někde, vole, já nevím, po 2 kilometrech projedeš a dáš se zpátky, vole, je tam zbytov. Kolem toho zbytova musíš zpátky na Houdovu, tak kolem toho zbytova projedeš a přijedeš přímo do toho. Tam je cedule, jo, mají kloveč. Co? Myslíš? Teď autobuse, nechážíme poloprávky, jde velké. Ne, odbočka. A nemáš lepší jezdit? Je, ale to lepší. To je lepší. To je lepší. No. Tady jsou tam značky všude. A tady je značená v tom Stankově, kde je ta kolovec. No to nezáleží, to je znak. No, my jsme to taky těžko našli, to jo. Hazar. Musíš vědět, obnovit ty byla, který by se musel hrát na umělce, jak to půjde. De facto, ale ono jako, zase když jsme řekli, že to otočíme. Že si to můžeš mít ty rušivý element, ještě ty hlášky. No právě. Může být jedna. Ale to zase hezky nenahrává od Bukres. To může být použitý na děla. No jasně, to zase vždycky něco. Když to máme, tyhle. Čau. Když už to jednota platí, to má jednota. Já nějak smutný, já jsem se docela, když už jsem měl rostek. Nová sport. Teďko se akorát v záběru. Jo, abys nebyl na internetu. Dobrý den. Dneska jsem hodil oštěpem 9. místo. A? Kdo pa vyhrál? Mára. 38. Mára Preissler? Jo. Četí Gázel? Gázel, Četí Gázel? Třetí ještě. Jo, 5 lidí hodilo přes 30. Přes 32. To jsou dobrý už. Já jsem nikdy asi víc než 26 nehodil. Jaký 26? 26 nebo 27, ty vole. Já jsem zkusil techniku, to bylo tělo kolem 20, pak jsem říkal, ty vole, síla vyhraje. Vemu to hole, až vidím s tím, jako bych měl šutr, 27. To bys to věděl na začátku, vej. Tak už bych asi pak na ty další dva neměl. Já v záměru být nechci, ale dám to. Ahoj, nej. Bože dám aspoň, vole. Vem tady celou tu klipu. Ty vole, taky kopce, ty vole, kdo to má hledat na tom té kameře, ty vole.
tohle chyba, ne? No. Luděl už půl čtvrtý odjel ze Svěčáku, že musí být v pět. A já ty jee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 
Pojď ty blázne. Hej. Když už to ty jednota to měla má pronájmu tyhle. Thank you.
Já si dneska zvím. Že to měl ten, no? Baterku. Asi jako holky. Já to je protože pěkně zapsalo a je docela teplo. Všechny, ale nechal jsem je, aspoň pět. Jo, pět před sebou pro jistotu. Blbý to vyhrát nebo poprvé. No, je to blbý. Cože točíš u Bčku? No tak, jsme si řekli. On byl ten, kde v hospodě, ten Mára, on to vyhrál. Romič? To v hospodě. Ty jsi byl ještě Mára? No, ten to vyhrál, Mára. A to povedal. Svenáme v prdeli, jo? 20. Kolik hrajem? 2-0, dáme. Ty vidíš, ne? A tady taky. Takový nemasný slaný. Má to dobrá. Kaše? Dobrá. Já byl výdatu. To je začátek, Barry. To jo. Je to náhodou pěkný. To je hodně pěkný.
a najdi ty frnky. To je pěkné, to číslo je veliký hezký. Je, to je dobrý, vypadá dobře, ale je černý, on to nějak poskuze mnoha. No, to je, no, když tam projel to, tak... Ještě vyhrávat zase. To jsou nějaký dětský, ne? Jo, to jsou pro starší žáky. To jo. To ty větší nedělají, než si objednou. To prej dělají už pak jenom snad nějaká česká firma. Zahraniční firmy více jak 3X nedělají. Teda 2X. O, chtěl 3X bylo. Opravdu? Ten je zítra. No, to je prej. Tady si už si je viděl. Dopadli včera. Drezy. Normálně. To jsou drezy. No to vím, ale... Večer. Jsme se v hospodě. Já nevím jak oni, ale já jsem nepovědět. Já byl tak ještě. Vidíš, ty vole, chvilková kamže máte ty pohlavě. Chvilková kamže máte ty pohlavě. Ondra, nech toho baráka posledně. Nechci dvě, to bude špatně. Já tady lidi umlátím potom, vole. Tak mám dvě. Tady si držu, nestíhá to kamera vůbec předávat do toho s tím zvukem, ty vole. Do, na internet. Hele, on je Adam, on je brácha na hlavě, co? No, Jiříku. Jo, já jsem Jiříku. Jo. Není převlečený, ne? Vidíš, všim si, že to je dneska souboj bagru, jo? Zase bagr, jo? Všichni mají bagr. Je bagr na bagra. No? A ještě to. Co je to ten bagr zase, ty vole? Bagr je moderní, podívej, všichni mají bagr. Ne. Jsme neplatili sami až ten bagr, jo? Sponzoroval. Neplatili nic, ne? Já myslím, že ten ruč, nebo? Nikdo platil nic. No tak dobře, no. Dobře, no. A jo, co? Koma, to je koma. To je jich, to tam bylo. Tam je toho jsou potisky. Jediný, co ty má dvoje trenky. Opravdu má dvoje trenky. A co čistě? Protože já jsem chtěl XXL a on se nevyrábí, koma nevyrábí XXL, jenom XL. Tak objednal od Sellera XXL. Ale je to fakt si jedny XXL a jedny XL, ať si vybere a to je super, řekl, že jsou blbý, ty vole. Jsou pěkný čiviče. Pěkný to je pěkný. Štrupy se necháme normálně. Nic si necháme nebudeš. To je rárný. Barva mě. No já jsem to nechal, teď mu to běží. Pacient, já vím. Teď to snesl. Můžeme jezdit půl bytlým a ven a víš, bo to je vůbec, bo vůbec tady asi ne. Co chce? Bílý ven, převážně. Bílý byl červen. No já jsem měl, když nám byl celý bílý, tak bylo tak dílý. Ten krásný asi na ničem. Bílej byl. Jo. Já myslím, že neviděl ty vole. Samo domů. Karel tu není Karel. Je tam. Mě na lavice bude bude. Byl tady. Co ty? A dál? Třeba jste se štípnul ty vole za zlato. Co ty tam není? No ani ho nestratil. Bych to mohl vyhrát. Co ty tam není? Já jsem nebral. Ať si ho potom udělá znova. Příště už to nevyhrál, vole. Hází už hovno, takže ne. Já jsem tam byl, nevím, co se dělá tady, když vyhraješ, jo? Vyhraješ.
No jo, ale stejně jak to dovedu, volím poslat na, třeba na 8. Ten železný, jak jsem to slyšel, tak je opravdu hodně daleko, to je tak daleko, to není vidět. To není vidět, co moc strašně, ale to jak to musí hodit, ne? My se tady rvem jako hovaru, bychom hodili v hodě. 37. A on to pustí za 80, ten hodil snad 90. 98. On měl nějaký ty, ale on měl taky ty plotínky, ty zároveň mají všichni oddělení. Dobře, ale... To Máro, ten je trapně, kdo toho čumí ven. To si to sám mají botiky, to sáně, víš? Zajíče nepřík. Jasný, že jo. Ano, pojď to vady. Malý, jo? On je malý. Já máš dvě. Tak skočíš. Komu ty dáš těch cankov, ty vole? On kdo ty vole, když mám zakále, jo? To budu mi říkat pane trenére. Pane Vruč. Kontakt nepaňá, nebětskej. Tak to, když už na úrovni, tak na úrovni. Že se říká, vole, já jde Brbský, vole, Brbo, vole. Pavle, vole. Ne, pane trenére, ne? Jo tak? Musíte zapíšit tam do hlavy. Když už ne pane vedoucí, tak aspoň vedoucí. Tak, o to mi říkali. Já bych to na to pane. Já jsem na to zavadná. Mám urobí. Hele, okej. Ubral se krásný, ty vole. To je hrozně. Když bylo to přijímalo, on se to nezdává. Pěk do noče bude. Vydej, ty vole, prostě. Tady jak bylo... To dalo tvo? To play-off to bylo během... Během čtvrtě to bylo prdej. Kou roku, Jirka Lauko, dobří 20. minutu. A víš hovoru, ty vole. Přesně tak. Pásro měsící, ty vole. Přesně tak. To je super. Kdy to nebudu útazat na to video. Co mám to třeba někdy, co mám čivu, nebo třeba pořád. Tak jdi, se tady... Jdi se mi vlejt. Dobrý, ne? Jirko, ale a co si tam stavím, že děti dojem, mi to nejde, co tam k tomu potřebuju? Aplikaci nějakou. Pičo, ale vyhodil, no? Mariko, aplikaci nějakou. Normálně, tam si stahneš ten. Já ve Skyline komenuji, aby to nejde. Ne, TV.com. Co jsi to pustit? Spadru. Tak jdem takhle tam. Techniky. Na tom jo, nebo na Google Play jo. Ne, Google Map. www.tv.com.cz Zručené! Půl pozorovalo, učilo ty vole. Je vidět, že hodně půl TV.com jo? Já ne, vole. Tak učilo ten trenér. Ne, Tam. To se 30, 16, 7, kově, ne, čo vidíš někde? No, tak. Life, tady, to vidíš. No, tak se všechno, to je to pro. Musí se zvednout. Já jsem byl asi 4 dublíky, veď, protože mám... Nevím, to Plzeň nadlí, čověče, v kontu. Jak to? No, Microsoft Play Server Play zhodí. No, tak si to nainstaluj. Tady. Instalaci. To je jenom poprvý. No, to je jenom poprvý. A jo. No, to máš tady. Ale mějte se. Čau, ahoj. Macintosh, no. Mám Macintosh. Mám Macintosh, mám Android. Co bys říkáš, Macintosh, ty vole? Já mám taky Macintosh, mám Android, ale jo. Jo, to jo. Jo? Microsoft, to se stahne. Tak si to instaluješ a poběží to už potom vždycky. Rozkoušel, aby to nešlo. A dobře. Nechal si Androida, ty vole, ne? Ten malý pípůr paket. Že to miluje, jaaa. Jsi toho zavíš. Jinak na ní
nikoho. Hele, oni mají taky bagr. Všichni mají bagr. Což je kordel, ten bagr je nějaký taky bagr, ty vole. To je souboj bagrů. Tak si můžete sednout, jestli chcete dát tu tašku na zem. Saka, vole, já až zavřu, to se na zem nezvorádí. Pojď tam. Já ho taky chtěl převodit, ale já jsem měl první. Ono je to, ale ono je to o sílte, kdy se spíš nešlo. Nebo síle. Nebo o síle samozřejmě taky, ale... Ideální mít sílu a techniku. Jenže tam má každý něco. On to možná má trošku pokoubil, jo? Ten má trošku obojí. Od 3 metry byl první než druhý. Od druhé ještě. Potom hodil 36, asi 80, takže asi no. Jo, tak byl poslední hodil. O metr. On je Majk. Ještě včera říkal, že nejde, tak to jsem nemůžel. No, asi musel vrátit za ten den. No, ten chtěl nechat po nás, když se přijel pro kluka. Ale... Taková tam menší, ale jestli mít, jo? Jo. Jo, ale nebuď ostrý, jo. Igor, nebuď ostrý volání, jo. To. Viděl jsi Koháka? Apollo Volno? Ty krávo, to je super. Čerkovej pajšlík, ty vole, ty vole. Takže tuto, jo. Zdár. No, kamaráde. To vím. Peťu se neviděl. Já už jsem byl jinde. Tamhle je Peťa. Asi to bude Ale u půlce ti to udělám, já teďka to nemusím být. Jo, ty to udělám. Super, ty jo. Kamaráda, ty jo. To je skvělá, ty momentu, co teď udělal. Jo. Já si prdel, ty vole. Jo, asi 18,5, ty vole, asi 17. Ty jsi kecal, ty vole, je to možný. Když je zajíc neházel, protože je prýho pohledu. To je to, Adam hodil asi 18, viď? Tak se složíme na oštěp. Složíme se na oštěp a budeme tady trénovat. Na... Je to? Nebo 21. Má pojda, on to má jel dárek. Hele. Tady machruje trošku, jo. No ty jo, jak pak ty vole, kde ho mám nosit? Do domů ho nesu, ne. Jak se ti hrdě nosí, já ho vyndám tady a... Jak se těší, už ho to dostaví, až ho rozstaví, až ho rozstaví. To bude machrování, takhle nemachru. No a možná i takhle machruji. Ty myslíš, že do všem budu nechal vyní na internet a potom vyndám. To je machrovina. To by bylo machrování. To byla praježina. Tady se je pěno. Litr toho. Rumu. Díky majstra. Teplej rum. Proč
dneska přijde. To jsou dobráci, co má růst. No, bych nedošel do mnoha. Špatřek má nějaký proti. Kvadraci jsme vzali. My jsme jí teda vybrali, kvadraci Fiky. Přivezli jsme jí, tak říká, hele, tady ten zlevněný koutek, nepůjdeme se tam podívat. A tam byli, to bylo asi o 17 tu samou zlevněnou, akorát, že byla... To by tam. Ne, že byla... Jakože jí ukazovali. Jo. Že nebyla zabalená. No, tak jsme jí to se vyměnili, zase jsem jí bral. Prostýra, ty vole. No, nakonec jsme jí byli... Ředitelka, dobrá ředitelská. Aspoň je zajeta. Tak. No, stolek z nějaký... Bude vytvarovaná. Píčovi. Čepánek tam bude. Co tam budeš dívat? Do 11 jsem stavěl. Podle komiksu. Právě házel jsem tam všechny ty věci. No, asi do 11 jsem tam byl. To mi pomáhal. Vyslavil maturitu. Ten strom bych chtěl popílit. To by bagr, jo? Bagr, proti bagr. Můj tyto, až ty tady. A Láďovi to dám do jídra. Ten má lítko, tak nebylo. No, snad jo. A... To je na taktický střídání. Nejlépe ti vám to bylo tu. To je to neposlal zase. Masný. Masný. To je pravda, nebyla šance ještě. My nebo oni? Tím, až jsem se dostal mezi se oni to neumí. Oni se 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 neumí. A ta zadní bude. Nebylo to, rozdíl nebyl, jako když přijdeš tady, či už je Británie. No teďka, ale... Kdy se bráně až? Viděl se. Jo, vy jste byli na to. Jo, počkej, jste, jo, jo. Vy jste tady cestovali různě, tyhle. Tady je vidět lepší. Sice nevidíš, kdyby náhodou vystřelili na klese. To chce porazit ten strom, konečně. Starosto, lípu porazit, starosto. Starý. Dobrý. Na dva na starost. A když ji napícháme, ale ona napícháme, může tady to bylo všechny chcát, tak já můžu řešit, bude. Všechno. Ale já jsem na pivo, já to chci sedět. Začnou prej. Říkám, co začne, to říká 5 let. Okay. Se no, na rybu se vykašlo, to je ulice, když to bylo porazit státní strom. Dneska nikde, jo? Ani v plasích, jo? Já jdu zítra se za sebe vraždit. Některý vyrostl takhle. No tak to nejsou. Mají takovou hubenou nožičku a takový... Tak ne, tak to velký nejsou. No a to nepadlí tam to. No tak to ne, tak to velký. Tak to sněz. No já bych to sněz. To byly lisohlávky. Je moje hezky. Hele ty krávo, něco mu stalo. Přetáhneme si ho.
přesáhám do těch stěn. To je z toho trávníku. No si jo. A všude. A znáš to chyče? No jednou to zkoušíme takhle, když už to máme, ne? Teď to máme i Bčko. To je jedno. Tak tam si zasil trávu a rostou mu. To by bylo lepší. Ne, teď tam není. Vím to jméno, mě něco říká, teď tam není. No, tak to má na to. A jak to hráli, teď to bylo na místě. A teď se hrálo na kraji. Ne, to ne, to ne. Šel z jihu, nebo 20 minut, a potom zase Vždycky na strále mě jsem ho vyhodil z toho areálu. Nebyl. Já jsem boural koupelnu. Můžu říct, že jsi uklízel jenom. Kde jsi to? Absolutní 11. To, sekáčkem nebo nějakou zbíječkou. Tu kruču kučo, máš dobře. Říkaj mi, to musí hodit z místa. 25. Ale, Míro, já jsem byl tak, já hodně, že já hodím házení. Opravdu úplný hodnost, ale toho potom chce. Musíme ho, musíme si ho sem pořídit. Já jsem říkal, ale já jsem tam, co tam hodká hodí. Mimo, nejvíce, to je samotná. Ale kidla, ty vedám, ale co se stalo? Podle ryby přijde, co Tady chodí tady v žijící doby. Lavičku. To chlaboška mu to dělá. Já mám. Děkuju. Thank you.
protože byl také ten Holanděl. To hrajou. Jo. Rajcí kapitán ještě.
věcí pro mě kapitán. Ale Brno dalo 6 gólů, viděl jak jsme se na to koukali a pak hráli zase stejně dobře. To už nemohl teda ten pohledat. I ten Vávra, ten jak to dával, ten říkal, že neví, jako co tam bylo špatně. Dal 4 góly a neví, proč se neboje. Souboj bagrů. To tam taky je vidět, takhle daleko. A je to Bčko, jak je? Tam to je. Všechny krajský a teď když tam budeme dávat pohár, tak je hák, po nás těla Bčko. To je Berberovo zásluha. Se nezvedá! Na celou osu. Máš za to nějaký trafí, pane? Ne, ne. Můžeš zítra jít do čísla na naházenu. Jo, my tady máme všechno zdarma. Ty taky ne. Sedíš. Ale dovedu si stejně představit, kdy vám spotkáme. Měli na startováru, už se domluvali v kolik. Já jsem nezapsal gol, ty vole. Ne, nesti. No, je to. Takže zítra na nohejbol vezmu tu Sardini a když ji nevezmu, tak pro ní dojedu, protože budu mnoho. Tam do čáru takovou. Nebyl, podle toho nebyl. Podle kamery nebyl. Tady vůbec. Jako pusto na plánu. Já si to podíval na telefonu zpětně. Pusto na přízol je stále. Ještě
byla karta. Do šatny krásně, vi? Dobře. Já jsem teď vystřídáme. Dva goly do šatny, jestli bych si jdu jenom jeden. A my jsme dali dva. Já jsem ho zase nezapsal, ty vole. Hej, dobrý. Máš mi gol? Jo. A ty? To je, tu je bez soupisy. To ne, ty? My jsme to nedávali soupisy. Dva slepeny i nějak, nebo. To takhle je to zneprzívnit. Ten poločas. Kolik? Ho chci odebrat? To nevím. Budu, če, musím, musíš počkat. Musíš počkat na... Jeden jsem viděl, že jsem tam, a druhý jsem viděl, že jsem tam. Tak musíš počkat, když dáme ještě třetí hlodem. Jak si to ukončil? Tady přestávku jsem dal. To je takhle jednoduchý. Ty to dělá ta, ne? To je hrůzka. Jo? Žlutý bagry vedou 2-2. Týdne jsem si zvyknul, že nemá smysl točit to takhle, jako. Tak jako víc, který letí. Jo, takhle, no, si počkat na něj. Lepší si počkat na něj na zemi. Víde prostě než to bylo. Ne, Ale tadyhle
ty vole, tady by se to mělo ukazovat, ty. Ne, takhle jsem dal přestávku. Jo, no ale ty vole, podle mě stejně. A když to potom pustíš, tak by se ti tady měly ty akce zobrazovat a můžeš ten gol zase brát. Zkazat. Si myslím, že budeš 0-0. To je nějaký začátek, počkej. A jak se vypínají aplikace, tyhle? Když teď budu chtít vypnout, jsem to vidíš. Už jenom teda zpátky, ale když potom budu mít hodně stránek. To máš tadyhle. Tady máš motorický, máš otevřený, potom máš dvě, tak se nemůžeš takhle. No, a mínusem, ale mě to dostane. No takhle, to víc nedostaneš tak. No ale furt ta aplikace běží, jo to. Já jsem. Já jsem. Já jsem. Já jsem. Já jsem. Já to někdy jde pustit. Jsou můj magrů. Nějaký problém. A nás tady na pohled. Frender. Vyhazuje asi nějaký to asi rozeznává ty špatný záběry a to si to vyhazuje. No, jsme tady ještě rozdávali. Oni hrali, prostě bojovali. Ne, chci, vole, vidíte si často, s aplikací je to lepší stavno. Zatím ze začátku já všechno nevím, dávám vždycky jenom jednou, abych měl kdyby možnost opravit, no, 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 no. A já ze začátku a už mám ukývat tohle, pořád ze začátku. Zpráv 30, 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 30
Ty vole, zase jsem to dal. Dříve, já jsem načetl opravdu ten blbej ten. Ten, jak jsi říkal, ten, co ten se můžu nějaký situaci. Ty vole. Celý program všichni odejde. Jste blouku? Tričko za těchto. Jo. Já z toho my jsme přijeli tři body, jak si vám koní dovolenou, kdy plásili. Vydají 7 gólů, snad těch 7 dostanou. 7-6, vyhledaný. Já myslím, že by stačilo i 7-7 na penalty. Dva body by jsem přidal. Lhota máš na tu druhé straně různě. No? Jsi normální. Go
Я вот так вот.
pěkný gol. Tady moc si myslím, že nebude. Promiň, jak to vidíš? Tak on jim teče. Jo. Dobrý bal. To můžu, člověče. Berdy hraje hrozně poslední dobou.
tím Čiličem taky vyhrál. Míro, máš to tam? Ale už hrajou tady. Dětský hřiště. Čiličku zrovna. Krásně bude stekat, protože tady ta Fifina není nic moc. A před chvílí bylo 0-0. Tady máme Davida Rauta, to je Ale to vidíš, ne? No vidíš, jak je to jednoduché. Takhle je to hodně dobrý, vole. Jenže kousnu do kůže. Ta dobrý. Tyhle baráčku, ty si pám. Já se dá vím. Nemohl by se skupnout, jestli Petra nevím. Že si mohl jít, bych tě skočil pro tu dvanáctku. To vím. Vidíš, ale že jsem tady tak. Když on dá to pivo, kousek doleva, tak dělá všechno proti, aby si, aby jsme neviděli. To je opravdu. Kdyby se ještě přenesl, já si můžeme ještě víc těch fotbalů s klukem. Hraje, má desítku. Má desítku vlastně. To je Ještě bychom si mohli pustit rozvalu v Bolevci. Šílení duši. Dej mi hraje. Jenom ovici. To má desítku sáďa. Jo, desítku má sáďa. No asi jste mu zrovna nebude. No ale gól, ty vole! Niko, pojď! Jo! Oni děláme! On je zraněný nebo nepostavený? Teď dostali 5-3 a nějaký jsou... Ještě Horažovi se Černice. Už tady máme. Jo, ty si debil, vole. Kolik hrajou Horažovi? Tak počkej, tak já Černice vyhrávají 2-0. Ještě pustíme něco. Můžeš mít, vole, větší ten telefon. Bohužel. Co tam ještě jako házenou na lodi? Horažovice, Černice 1-2. Černice vedou v Rodovicích. 1-2. A teď jdou oba do stejného útoku po pravém křídle. Minule stojilo v Jablonci 3 nebo ne? Na konec jara bude klasická dvojice. Teď mě ještě zajímalo, nedokážeš tam naladit nový věci, až přijde Holandě. No to než je to. Postavíme i starýho ještě, aby jsme měli 4 krále. A Petra už je to bylo. A Petra. Víc bude ten. Co? Ten kut bude vždycky. Takže bychom začali na dvýho střádečku. No. Nemusí dojít. Ale hoří, jedna. Ty koukám. To si můžeš půjde do musí záznamu. Ten gol, to jsme tak to pojď, to nejde zpátky. A to bych musel jako přeto. Až to, on to barák udělá. Musím ten gol. To za chvíli to by na umělý učení. Já ti ohlínám to. To musím zpátky.
Počkej, Jardo, jsem v první řadě, ne? Tak co, Pavle? No, to jsi, v první řadě můžeš dostat druhý den do držky. Já jsem ti koupil, že jídlo rumu a máš ho. No teď jsem odešel, tak no, to už je pozdě. Hele, Michálej zabranej. Kde je ten Dave? Jsi se rozcvičoval. Tam není, nemá koho střídat. Tam, není, tam nikdo není, tam se rozsvičujou. Tamhle za bránou, hele, teď dostanou. To není vidět. Je tam opakovačka. To byl asi nákop. Teďka podívej. Sáďa. Sáďa, víc. Tady je Lika na levou stranu, to bude. No to vybojovali nějak, není to moc vidět. Já vlastně čumíš, baráku, šoubni tou kamerou. Tady dává gol. To je taková trma vrma. No tak jsme asi nic neviděli. Promiň, vole. Nemůžeš to pustit ještě jednou? Z jiný kamery. Bohužel na to nestačí. Vyčluj to na druhou kameru. Já tam není, takže tam to nebylo vidět. Jsme do lajfu, zpátky. Co my vlastně chceme Horodžovice Černice? Klidně, každý si přines ten noťas, ať můžeme co nejvíc fotbolit. Takže máme noťas, ne? Uděláme 12 zápasů, budeme to mít pod kontrolou. Černice, jo? Nemáš tam už jako koloveč ruč? Je tam nějaký pečko. 0-4. 0-4? Vedle. 0-4. Dejte nějaký pečko, dejte ho, no to je podměr. Jo, to zbuchlo, je? Teď nějak ani nedávám pozoru, stejně se změnili. Cihlo výlečení. To je konec už tam. Já jdu přes data, abych to nezdržilo tomu blifinu. Ne, kovařík. Kovařík má dvojku. Moc nehrajeme teďko tady, co? Pořád točím druhou. Já jsem čekal, že druhou půjde, tak budeme utočit na hovno. Jako nic, nahrávka. Nahrávka s přehledem. Až tam budu. Žere silový maso. Nosí osmičku. Už to není házená, ty vole, to je fotbal. Ty nosíš doma chráničáky, ne? Tak je to vidět jasný. Všude. Tady Horožujice Černice. Ty vole, tady je fotbal. Nevím dřív na co koukat, ty krávole. Musíš, když se nehraje tady, tak musíš koukat sem. Jako na tenise, už prohráli asi. Konečně. Tenis činula. 5-0 nebudu mám. Ty vole, ty to... Byl foul jako král. Jo. Štěpánek prej nemohl hrát. Obrali záda. No, ale Berlín hrál si už.
hrál 10 minut, dvě a půl hodiny hrál 10 minut totálně. Dobrý, to ten malej. Já myslím, že ty Švýcaři, vole, že budou mít stajistí, ale jestli jenom ve Francii, tak je ta Francie poradnější. Hele, 2-1. Jeste to? Ten to byl tak sám, že to bylo hodně to. Vole, tak... To je internet, ano? Takhle hraju starý, takhle hrajeme starý páni. Pániko, bude, bude. Jo, to je, tady ten to udělal dobře, ten malej. Pachov je bílej? Ne, zelený. Neznám, kde je to malej. No to jedno. Tam má splý. Nebo vyvní černice. Tu já jdu na data, takže já ho nezdehnu vůbec. Tak to musí načíst. Už? Tento má znovu hrozně. Tento má znovu taky. Jak to přišlo? Tam máme brčko. Centr a... Nepovedenej, on to bloknul. Drc! Opakej, jde. Kumi! Sáďare! Záděl ne, ten byl oboval. Záděl tady tak k němu To snad asi nějak píšou, ne? Měl by to napsat. To tam skočí. Tam skočí, no. No. Máme tam ty skoro, ty hejvula, to bylo. U tohle vrátě nohy, protože bychom museli přeskat. Viděl jsi to nevidět, jak to bylo. Jste úplně první, vole, jdem se si někdo nevidět, že to bylo. Jarda zkusil nám to, to nikdo netečoval. To netečoval, to byl taková... To byla taková hop, hop, hop. Ale stružka. Ondřej stružka. Stružka. Kolik má číslo? Ale víš, tam běžela. Jdu do lejfu, jo? Dva jedna taky, tady 2-1 a tady taky 2-1. Vybral jsem všechny fotbaly, kde je 2-1. Angel! Tu je to 1-2, akorát tady 2-1. Jo. Pojďte rád taky zase sem, ty ve chvíli. Jak uspali. Co to je?
Dvakrát. Skoro minuta je to. To je Tachov a tady je Černice. Černice, Oražďovice. Červená. Červená. Už. Červená. To je od ní. Podíváme se. Dutej. Tak to je od ní. Ty máš ten sprej? Já mám. Jenže pásku, ty jsi jeden z mála rozhodčích, který ten sprej používá normálně přírodní. Ale mám malou nápoj. Ještě ta tráva vyroste o 10 cm. Já ty uděláš jenom ten oblouček u toho balonu, ale tak to bude muset rozpazat. Na to zeď už nezbyde. Hlavně se nesmí kopat moc těch přímáků. Gol! Ale Stojilov 3-1. Jo? Pozranění ty vole. Teď dával 3-1. Mě aby nedával to Dejba moc často hrát. Minimálně 2. Do brány! Máme! Kovod brány, ty možná tady nic nevidíš. Máme to tady. Já jsem nevěděl.
Ten Sarda retarda. Ne jsme přestali hrát, tyhle. Ty krása. Teď nemáme vůbec mlíč. Blízký konec. U toho prvního je to jedno. Zatím bez ztráty kytičky. Jaký jsou tady ty? Lhuta. Já jdu všem zálet. Podle nějaký masňák dostal žlutou tady, ty vole. Ten koklad je vždycky takový, to bude zbytečný. Ty si děláš prděl! Nejde to zaslyšet, tak. Je? Je to mé se zvukem pěkně, jsem to nechal. Je? Dneska hráli arbitr. Ještě projezdí do Prahy. Ty vole, no. Nebo to jezdíš služením? Takže ty máš 63. Ty
vole, dělej kartu! Řekněte, tátové vaši podnikatelé a vy se dáte na scest. No, to mi řekni, ale mají vědět, že to je to bohý. A barák vypne zvuk, tak se bojíš. Děláš privátní sféru a ty děláš komunální sféru. Až tam budou ty rozhovory, kolik máš ty? 63,5. On ta svině má o 3,5 víc. Au! Hele, co poskáčeš? Tu koleno měl nějaký. Černický vlk. Pořešně prosím, já pojď. Výkoupil prvé. Co to ty vole, emigranté, zdár? Co to máš, vole, tam vysvětá? Ty jsi to vyhodil. Skopejtko. Já jsem si dneska vyhodil. Ale standardní akce. Vyhodil? Všude, všude, a to je Černice, jaký měli výkon? Ty vole, jsi dobrý. U nás dobrý, a teď budeme koukat tady. Tyčky tady, tyčky tady. Ale, tady. Ale pík. Dobře vytáh. Taky to vytáh, dobře. Tam houdek to viděl. Jo? Jo, tak to dobře. To bylo vedle. Černý to chytil. Tak hraje Mejto. Mejto hraje jako Bude chytá za Tachov. No teď jo. Ten to chytil. Poudek. Ten to chytil právě. No tak tohle bylo v Černicích. A v Černicích taky. V Černicích taky kopali a to tam bylo vedle. To je dráko. Vedle. A vytáhneme je! Druhá půle, jak se dívám, tak se hraje většinou na tady jsem to vůbec zatím nemusel tvé ostřit. No tady moc já tady nevím. Tady jsme tady dělali. No, teď zase dva. Zase fauty krásu. Ne, zase standard. No nebo hrvej, vole. No, snad ne, to už tam někdo najde.
Já to já kameraman jsem. Po televizi. Papír. Ty jsi zmizel na dovolenou, kterou bys mě neviděl. No. Já si dohovám, vole, to je to, co se to bylo, ne? Než toho nemůžu být. Já bych si to říkal. Vidíš, už hraje! Má žebra na kopnutí. Loňkej! Pojď! To není to, tak oni to vyčistí. Já mám tam nějakýho playera, který mi lejí. Já to zase takhle. Ty vole. Ty děláš prdě. Ale on píská. Jsou tam už třeba volat samé, že by bylo volat, kdo by naopak. Černý se konec, ty jedna. Ale je kopka zhrál. Zároveň z Lingu. Pojď
dneska. Dokud jsme to jeli! A nebo! To není možný! To je totální fotbal. Já ne. Domažil si horšák 2-2. Kapa to kopeš! Po penalty, hele. Pískej konec! No, to je to. Heralda! Vole! Dělej, no! Dobře, takhle je Brazilový! A tady? Penalty jsou horšák. A tady taky vyhráli. Ale zase něco, ale. Jestli teď nedělají vlastně, tak vlastně. Penalty, na dva, horšák, dva mažnice. Konec. Trestně jak hodobice. Jo. Tam ani není ten golman. Jo, už jo. 93, to už asi poslední akce. Skočil jakože... Ty vole, to bylo to? Jo, ty vole. Ne, to je vedle. Vedle. Vypadalo to. No? No? To jo, ty vole. Já to musím už skončí nejako. Domažnice horšák. Domažnice se horšák 2-2. Penalty. Tam na hoře derby, ne? Co? Je to on. Jo! Jo! Uvidíme. Ty to ty? Jo. Ne,